Už jedu! Náš Vorno skáče účko na dobřanských rampách. Právě, že už to umí. Na to vyjet, on to chce vyjet. Já bych to nedal stejně. Sjeď to ještě! Tak na druhou stranu, já to nejdu. Ne, nebudeš mi natáčet, Aneto. To ti Ne. super vinda. Pavel Vodruga. Vodruga! Smola! Pakolíčku, ale. Pakolíčku. Dobrý.